Au! Ježiši. Ahoj. Ukaž. Díky. Vítej. Jak se máš? Úplně na prd. Za 2 týdny otvírám otci ten butik v nákupním centru. A včera mi volal ten chlap z firmy, která mi dělá na interiéru, že nemá dost lidí na montáž. Ty to zvládneš. Drink na přivítanou? Každopádně. Ťukla jsem nějaký Mercedes na parkovišti. Je to někdo z baráku? B.A. Milan? Lépe si už vybrat nemohla. Milan Kordiak z prvního. Patří mu tenhle bar, patří mu prostor naproti a nejraději by snad vlastnil celý panelák. Vždyť tohle není panelák, je to cihlová bytovka. Chceš tady žít? Musíš si zvyknout. Všichni tomu říkají panelák. Ahoj. Ahoj, Angie, co ty tady? Teď mi pomáhá. Musíš vyplatit zboží. Už tam jdu. Nemusela se s tím tahat, já bych ti pomohl. Vždycky to řekne až s křížkem po funuse. Poslyš, ten Milan Kordiak, on je jako co? Má velký konta ve velkých bankách, přítelkyně s velkýma kozama, veliké auto a velkého psa. Víš, co to znamená? Že má malinký penis.